jsme dohodnutí, že v případě, že by byl i třetí pokus o výběr zhotovitele na lávku přes Labe u ČSOB neúspěšný, tak jsme dohodnutí, že projekt zjednodušeně řečeno zabalíme a půjdeme novou cestou, čili nového návrhu lávky. Jsme dohodnutí i na tom, že pokud by nabídky přišly, ale byly by příliš vysoké, jako se to stalo po druhé, tak je to ten samý případ. Pohybujeme se někde v částce, ale tu bych asi nerad říkal, aby jsme to nedali do médií. Čili pokud bude zase podobně vysoká nebo i třeba o málo nižší, tak bychom to taky zrušili. Tak musím říct si, že nás to samozřejmě všechny mrzí, protože tu lávku jsme chtěli, všechna jednání vlastně odblokovala ten další postup. Bohužel ta architektonická soutěž ukázala, že ten projekt je tedy velmi drahý za současných podmínek. Prostě částka přes 100 milionů korun je pro město ke zvážení. Tím nechci říct, že bychom neměli postupovat formou architektonických soutěží, ale rozhodně by se dala vybrat varianta, která bude i architektonicky pěkná, ale i ekonomicky únosná. Podle našeho názoru, pakliže ta částka se bude pohybovat výrazně v nižších číslech, tak pak to můžeme přijmout. Pakliže se to bude blížit zase 80-100 milionů, tak si myslím, že budeme muset přistoupit vůbec ke zrušení a vypsání nové architektonické soutěže. Lávka u Aldisu je takové dlouho obehrávané téma. My bychom se k tomu rádi postavili stylem třikrát a dost, protože myslíme si, že teďka už to je opravdu poslední pokus, jak získat nějakého dodavatele na výstavbu této lávky. Pokud se ani teďka do třetice nepodaří, tak jsme proto opustit tento projekt a začít řešit tuto problematiku jiným způsobem. Těch možností je tam celá řada, ať už pokud to bude právně možné, pokusit se vybrat nějaký jiný z návrhů té tehdejší soutěže, případně vypsat novou soutěž, případně najít nějaké úplně jiné řešení, ale pokud tedy se nenajde ani potřetí dodavatel, nebo pokud i potřetí bude vlastně cena, kterou město nebude moci zaplatit, tak pak se ukazuje, že asi problém bude v tom návrhu a nemá smysl potom se pokoušet po čtvrtý, po pátý, po šestý tenhle ten návrh nějakým způsobem oživovat. Takže pro nás je to opravdu poslední pokus a pokud teďka neuspěje, tak budeme prosazovat, aby se ten projekt zastavil a lávka se řešila jiným způsobem. Tak pro mě je celá ta věc je obrovským zklamáním, protože jak se říká, bylo veliké martyrium sem získat budovu banky, byla to velké přesvědčování a cestování a měření po Hradci Králové a nakonec vítězství nad Ostravou, Pardubicemi, umístění tohoto toho úřadu jejich. A když pak někdo dokáže ani dvakrát vybrat dodavatele stavby, tak to je pro mě prostě spackaná práce, za kterou si může jenom sám. Kdyby k tomu mělo dojít, po třetí někdo by mě oslovil, rád bych mu poradil, co je potřeba udělat. Tak my dnes to třetí výběrové řízení podpoříme, i když jako s nějakou výtkou, že ta příprava opravdu nebyla jakoby dobrá, ale momentálně město nemá jinou možnost, než to potřetí vypsat a zkusit, jestli se někdo nepřihlásí za nějakou přehltonou cenu, to znamená řádově 50, 60, 70 milionů maximálně. Ve chvíli, kdy se někdo nepřihlásí, případně se přihlásí nabídka, která bude vyšší než tato částka, tak bychom preferovali nový projekt. No, v podstatě jiná možnost než zákonná možnost, než udělat výběrové řízení není. Já ale doufám, že tentokrát to úspěšné bude, protože ty podmínky výběrového řízení byly podstatným způsobem zmírněny. Odpadla tam ta podmínka nebo součást výběru hodnocení, že ten uchazeč má zkušenosti s vysokopevnostním betonem. Dnes už je to jenom o ceně. To znamená, on si může někoho subdodavatele, který mu dodá vysokopevnostní beton, najmout a myslím si, že to úspěšné bude. Doufejme, že to bude někdo, kdo s tím má takové zkušenosti, aby to nespadlo, ale to už je jiná věc. Tak lávka je skutečně pro město problém. Náš klub nepředpokládá, že by došlo k vypsání dalšího nového výběrového řízení, ale pokud by ta cesta vedla na takzvanou slepou cestu, tak pak nezbyde, než tedy vyhlásit novou soutěž, snažit se, aby projektanti navrhli takovou konstrukci lávky, která bude lépe vysoutěžitelná.